Neudělala lisinka a někdo... Ono je dobrý to kombinovat, že my máme víc těch řeben, máme takový ten... Tak je dobré. On mi utíká. A jinak jednou za čas zkontrolovat ouška. Oni jako ti mají visící ouška dolů, tak někdy proklíná. Může se stát, že to jsou plavci. Takže vám řekne nevyzazí točeného uší. To ouško vytříká, pak kontrolovat, aby nějaký hradec to byl zapařený se tam nevzít. A zjistíte to tak, že to ouško, že se blbí. A nebo klesá hlavu, když to svítí a pak se to ouško začne hodně špínit. Tak zase na to existují patičky, ale jestli naše hradec že zase